Ahoj, jdem si udělat domácí majonézu. Já si to odměřuju ráda v těchto kelímkách, protože nerada meju věci od oleje. No tohle potom vyhodím. Takže. 1. Dva, tři, tyhle kelímky od jogurtu. Tam píšou, že 120 gramů jogurtu tam bylo. No tak. Já nevím, já to neumím přepočítávat. Ty mi do toho nekecej. Tak. Klepneme si do toho oleje jedno vajíčko. Jedno vajíčko je tam. Přidáme trošku soli, no kolik, tak. Citronu tam skutečně dávám od oka, já to neodhadnu, abych vám řekla, takže já si tam stříknu takhle dvakrát toho citronu. A hořčici. To se nepovedla. Ta asi dlouho nebyla používaná. No, už. Tak. Lžičku. A ještě jednu lžičku. A teď se ukáže hodina pravdy. Ponorný mixer. No, zkusím si to udělala. Hezky jsem si to udělala. Šup zpátky. Tak. No jo, no. Profesionál. Tak. Až na dno. A spustíme. Pomalunku nám to hezky vzlíná nahoru. Musíme tomu trochu pomoct. Thank you.
myslím, že máme hotovo. Já mám pěkně hustá. Pěkně hustá majonéza. Tak. Ne. To je tak hustá, že ani sklepnout nejde. Vidíte, jak je pěkně hustá. A stačilo na to jedno vajíčko. A počítám, že to byly tak 3 decky oleje. Takhle krásně hustá majonéza. Výtečná.